Už v březnu se rozbíhá vyšetřování. Jen během prvního půl roku shromáždí Turzo a jeho pomocníci na 50 svědeckých výpovědí. To vyšetřovací komisi stačí. Dva dny před koncem roku udělají na hradě razy a Bátoryovou u večeře zatknou. Když následně prohledají tamní sklepení, vyjeví se jim scéna, ze které mrazí. Turzo o hrůzném zážitku napsal v dopise manželce toto. Když naši lidé a služebnictvo vešli do domu, našli tam mrtvou dívku. Také druhá, vyčerpaná mučením a surově zbytá, už zemřela. Kromě toho tam seděla další zmlácená žena a další svázané, které si ta prokletá osoba schovávala pro jinou příležitost.